Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Shadow of War. Máme tady 10. epizodu, opravdu děkuju za vaši skvělou podporu těch předchozích a pokračujeme v krasojízdě. Protože jsme zabrali naší první velkou pevnost, tak se nám teďko ten příběh a ty lokace, trošku se nám to štěpí a máme teďko docela volnou ruku. Protože, když se podíváte na mapku, tak tadyhle z dole je ta pevnost, kterou jsme my zabrali. Tadyhle je náš Hot Tongs Overlord. A teďko vlastně se nám odevřeli, tadyhle je jeden hlavní úkol, tadyhle musíme vlastně pořešit Balroga v tomhle tom hlavním úkolu. A tadyhle je potom další hlavní úkol, kde zase řešíme ještě i ty gondorské jednotky po pádu Minas Ithil. A to je vlastně tadyhle na téhle tý mapce. Tu máme pevnost 308, tadyhle je pevnost, nejočka, tadyhle je 308, tadyhle ta pevnost, nevím kolikátka je, 286, čili o něco lepší. A potom ještě jsou nějaký úkoly. Tadyhle je ještě jedna naše pevnost, kterou jsem zabral za kamerou, ale ta byla úplně mega jednoduchá. Tam jsem naběhnul doslova sám, čili tohle to byla jenom formalitka. Ovšem tahle ta tu vede momentálně samotný skurvený Witch King, takže to bude ještě prdel. Pak tady je ten Osgiliad, tadyhle je vlastně to Minas Tirith a takhle. Uvidíme, kam nás to zavede. Každopádně, tadyhle jsou vlastně teďko dvě lokace, já jsem si vybral tuhle, čili vítejte v nový lokaci, vypadá krásně, je to změna prostředí, máme tady snížek, draky, no to je paráda. Jo a zároveň mám level 29, což je velký skok od minulé části, což je kvůli tomu, že jsem si vlastně koupil jsem si za goldy, který jsem vyhrál v daily challenge. Myslím, že tam byla nějaká daily challenge, právě že jsem musel zabít overlorda, jak jsem šel vzít tu úplně nejvíc easy pevnost na jeden zátah. A šel jsem potom farmit a já si zrovna teďko aktivuju ještě ten další XP boost, protože mi nějaký zbyly určitě. On je vždycky na 2 hodiny, ještě tady mám 4. Takže ať to stojí za to, ať se to řádně levluje. Díky pane. Tak, dvojnásobní zkušenosti teďko na 2 hodky, to je parádička. No, a co my tady teda budeme dělat v tom novém regionu? Tadyhle je zrada, tadyhle Warchiefovi bodyguardi ho vedou do pasti, čili to bych jim měl pomoct. Potom bych se jí vzal tuhle věž, ať se můžeme trošičku líp pohybovat v tomhle regionu, protože to je jediná, kterou nemám zabranou. A potom tady je hlavní dějová linka, čili bychom mohli přímo na ní navázat, ať dneska uděláme nějaký ten příběh. No a když prostě po cestě nám vlezou nějaký kapitáni pod meč, no tak je kurva zkosíme, jak jinak. Ojí. Jinak opravdu děkuji ještě jednou za podporu téhle série, protože já jsem jakoby nečekal jsem, jak dobře se tadyhle té série povede na YouTube i na vlastně na streamu, protože jsem nehrál, nebo nenatáčel jsem Shadow of Mordor a tak jsem neměl jako žádnej předchozí vzorek, abych to mohl nějak porovnat. Cloud! I see you up there, Gravewalker! Maybe you want to stay! When you come down, I kill! Goodbye, master! Ty vole, to byla zrada jak svině tohlesto. Jo, já jsem tam poslal 2 svoje followery, aby tady zabili toho Warchiefa. A všichni musí přežít, abych získal ještě bonus jakožto. Počka, moment. Já mám teďko kladivo, protože jsem našel legendární kladívko, jak používám teďko to, i když bych měl radši luk. Ale hej, když to máme, tak proč to nevyužít, že jo? Ne, počkat, moment, co jsem to udělal? To nebylo úplně v plánu. To víš, jo, on se fakt jmenuje Red Hunter, on loví krysy. Počkej, bo ale jako kam teďko šlo to kladivo? A tohle? Tohle to teprve jsem trefil, jo? A já bych ho mohl zrovna, jo, můžu tady jako pso vycucnout, ale je to 36, čili co já s tím musím udělat, musím dát shame. A dej zpátky na 29, teď už bych si ho mohl vzít, ale toho budu muset odchytnout ještě jednou, ale tady to byl fakt macíček a ty XP za to stejně furt dostanu a hlavně on ztratí tu pozici Warchiefa stejně, čili já dostanu XP a ta pevnost právě přišla o svoji obranu. Díky hoši, byla to bomba, tak jo, můžete zase jít, skvělá zrada. Jsem ani nevěděl, že ho můžou zradit takhle 2 zároveň, já jsem je automaticky posílal na Warchiefa, kterýho oni si vyberou a oni si vybrali tadyhle z toho oba 2 koukám, takže ten měl kurva smůlu. Ale to je ta pevnost, kterou sebereme, to bude prdel. No nicméně, co jsem chtěl říct, bych to ještě dořekl. Tahle ta série opravdu mě to překvapilo, že jakou sledovanost má a jak vás to sakra baví a myslím si, že bude docela dlouhá, určitě více jak 20 epizod a mohli bychom určitě udělat i ten bonusový obsah, nebo takhle, obsah jakože ukážu přímo na Let's Play, jak to zaberu, potom všechno, ty velké bitvy, i ty nějaký ty vedlejšáky, nějaký zajímavý Warchiefy, no a
tahle hra myslím, že měla by mít potom i nějaký rozšíření určitě. Když už jsem namrdali ty mikrotransakce, který určitě bude i... A určitě tady bude... I potom vlastně ne, nějaký season pass. Ale uvidíme no. Co to? Red Hunter. Jo, to je přímo on toho, kterýho jsem teďko šejmnul. Tak on se akorát tady posunul v misi o kousek dál, no tyhle seru na hlavní dílovou linku. Já potřebuju toho velkýho parchanta a udělám si z něj, udělám bodyguarda pro tady ten region. Čili vždycky si ho budu moct vyvolat, to bude prdel. Tak, jasný. 3000 expů, ty dvojnásobné zkušenosti jsou šílený, to pak leze fakt krásně nahoru. Club! We catch him now! Oh no, someone big and scary is after me! To bych můžu zrovna vzít i tadyhle toho frajera z kuší. Počká moment, mám dát vzdušný killy na dálku, to nebude problém. To je první. To je druhý. A to je třetí. Mega cool. S lukem to vypadá ještě o dost víc cool samozřejmě, ale to musí stačit. Tak, počká, já se tady postarám ještě o ty, co ho tady následujou. To fakt, co jako, aha. My už jako, já už nejsem ve stealthu. No to jednoho tady klidně vykuchám na zemi. O, mám tuhle tu schopnost, že když ho dodělávám, tak mu takhle můžu najebat a krásně mi to nabije ty body a jemu to dá větší poškození, ale samozřejmě vás u toho nesmí nikdo vyrušit, to je potom trošičku na píču. Tak okej, já zabiju tohle nejdřív. Ještě tu mám schopnost, že když je přeskočím, tak je to zamrazí a já jim pak můžu takhle najebat to kombo, ale to kombo musíte dokončit, jinak mu to nedá prakticky žádný poškození. Takže tak, to jsou takový ty pravidla. Tebe si zrovna vezmu. A teďko ta nejlepší část. Jo, mám ještě lepší gem na prstenu, takže jim to přidává teďko 3 levely, když si ho vlastně takhle vezmu pod sebe. Místo 2. Čili další bonus. Můžeme z něj udělat zase špiona. Ok, jak z něj uděláme špiona. Ty Warchiefové to mají fakt těžký na téhle mapě, já tady mám takových špionů. Tak a je to. A teď ještě potřebuji ale toho velkýho, ok? Jo, tady se to přesouvá, tady bude nějaká ta špionážní mise. Just pit fighter in Mordor. 34 orcs make this claim. So far, I killed 32 of them. Now I kill you. Then I find number 33. Wow, on umí počítat, to je docela zajímavý. Počká, on mu se zvýšil level o jeden? Tomu se mu zvýšil jen tak, jako mimo za tu dobu, než jsem k němu doběhl, nebo se mu zvýšil tím, že jsem já vlastně tady hodil dominačku na toho, který ho on naháněl. Kurva, to jsem možná pojebal. Možná jo, možná ne. Tak jako tak si ho nebudu moc vzít pod sebe, už zase. Ty vole, mě se ho nechce. Já nevím, jestli mu chci shame, jestli mu chci dát shame ještě jednou a znova ho najít. A tak já nevím, no, možná si jo, že? Cože? Imunní vůči exekučkám, to je hodně silný. No prdele. Ta pojď ty čupčí synu, a? Už je zase broken. Pojď. Dej mu sak. Myslím, že mám ještě i schopnost, že tady je ta dominačka, že to trvá menší dobu. No já mu musím dát shame znova. Nebo bych ho musel zabít rovnou, ale to jsem úplně nechtěl. Tohle to je chudáček, fakt že jo. Dobře, tak jo. A teďko pro něj musíme dojít ještě jednou. A tentokrát už se doufám nestíhne nalevlovat. Jsme 29, ok? Tentokrát to vyjde, se tam zrovna portnu. Tam určitě máme věž. Možná. Doufám. Jenom musím zdrhnout, aby po mně nikdo nešel, páč fast travel nefunguje, když jste v souboji, samozřejmě. Kde to je? No to je přímo tady pod věží. A zrovna tady je i... Jo, tady leci zrovna nějaký ten... Questík pro jednoho z mých followerů. Akorát, že za něj nejsou XP, takže to bude, aby si upevnil asi pozici. A i po stěně tam vyběhneme. Jinak co se týče těch skillů, tak někde okolo toho levelu 30, 35 už máte jako skoro všechny skilly, které chcete. Takže už k ním pak jenom kupujete ty rozšíření jejich, nebo já třeba nemám vůbec žádný mount skilly, protože ty mounty nějak extra nepoužívám. Ale jakmile si je pak odemknu, jak si budu moct... Co to? Kurva drát, do koho jsem to zase naběhl? Tyto já mám opravdu štěstíčko. Ne, díky. A tady sekám frajera teďko. Pojď si. Chtěl zořízni. Do prdele, kdyby... Oj! Hej, to byla rychlá promluva, takhle kdyby to bylo vždycky. Vůbec bych si nestěžoval. Do prdele, ona ta exekučka nezabije toho Olokhajena jednu ránu.
Ty vole, tohle to je teďko blbý místo na souboj, když se jich tady vyrojilo tolik. Ne, já jim tam mrdnu kladivo. Ten proti tomu jaký není imunní, takže paráda. To je ončo. Kladivo přímo do ksichtu pro všechny. Ty on mi ale nakope prdel. Ej, pojď. Jo, hodíme si mounta a teď to je ončo. Kurva drát, hezky to tady proběhneme ještě ty schody, to je ono, jeď. No, už byla kudla do hlavy, z toho už se nedostane. Jo a ještě, když mám nabitou might, tak nemusím dát vždycky exekučku, ale... Tohle, ne. To stejně neuděláš, posero. Nemusím dát nutně exekučku, ale můžu udělat tohle. A mám na tom ještě bonus, že to všechny v té oblasti, že jim to dá poison. Takže potom tady začnou blade a chcípnou o dost jednodušeji. Docela dobrý, že? Tak, a tebe chci. To je tady rychlovka dneska. Je to asasín, takže ho pošleme špehovat nějakýho warlorda, jako vždycky, no jasný. Ty vole, kurva, tady každý warlord v tomhle regionu už má na prdeli tak dva moje špiony, to je neskutečný. Tak, ale my jsme tady pro toho velkýho cvalíka, kterýho si teď už konečně vezmu a udělám si z něj svého bodyguarda. Jako takovej je plán, už to musí vít. No tak. Já vlastně tady nemusím řešit, já můžu rovnou tady vlítnout a to. Ještě nějaký další neznámý kapitán? OK, nejdřív ho vezmeme k sobě jako bodyguarda, pak zabiju toho druhýho. There is Maggot! After him! I'm caught! I must escape! Hold up! Keep track of your kills, lads! Do prdele! Ten tady na něj naběhne, ten ho láká do pasti a tady je ještě jeden přepadne, no to je super. Ale ten Janek, Skinner, tak to je level 30, čili toho nemůžu vzít. Ale je epický, čili by z něj mohl padnout dost dobrý loot. Okej, jaký že byl plán? Jsem to zapomněl. Vykuchat brutálně tady les toho. Jo, to zní asi jako plán. Tak, teďko zpátky k tomuhle. Choicest materials. I scour them to strip away fat, soften them by pounding in dung, and soaking them in Caragor brains. And when I slip into your cured hide, I make you look good. Jasný. Tohle je prakticky texaský masakr motorovou pilou, vole, on je Leatherface. On si ze mě chce, on mě chce pořádně vykuchat, udělat si ze mě kvalitní košky. Ježíš, že se ti zekryté, něco mají. Jo, jen tady boukněte, chlapci. Jen do toho. Prdele, já mám taky poison. A ještě tadyhle toho projedeme. Je parádička. To je tady jízda zdarma. Tak. Počkám, až se mi to nabije na... Až se nabijou obě dvě, ať mu můžu dát úplně brutální pecku, protože toho chci zabít. Ten bude mít určitě ale tu... Ne, počkat, moment! To mi nezabíjej! Tohle z toho tak trošku potřebuju. Ty vole, jestli mi teď umře. Pojď sem. Ty vole, to bylo těsný. Ty máš být můj bodyguard do prdele, nedával jsem ti dvakrát shame, aby si tady chcípnul. No vida. To chci slyšet, tak. Ať se stáhne. Protože měl malý život, ty by tady chcípnul. Máme splněný ten úkol, teď zabiju ty dva kapitány a uděláme si z něj teda to bodyguarda. Skvělá volba. Tak, momentíček hoši, dejte mi vteřinku a stejně jenom potřebuji něco přehodit v armádě, znáte to, kde je. Který to byl? Velký, tadyhle ten, Pit Fighter. Tak, jak jako cíl? Já mu teďko ještě, on má aktivní misi? Jak to, že má aktivní misi, proč? Jo, on zrovna se rozhodl, že okamžitě půjde nahánět nepřátelského kapitána. No to je píčus. Dobře, tak jo, potřebuje jinačího bodyguarda. Co tady je ten sběrač uší? Ne, tady Marauder, to by mohlo být dobré. Ne, ten už špionuje. Tadyhle to bude můj jo. Krásný bodyguard. Má zapálený oštěp, čili bude určitě dobrý. Tak. Jakmile bude ready, on už je vlastně teď ready, ale tohle tu zvládnu. A nebo ne?
A je tu. Tak. Jo, to víš, jo. Já ho teďko... Já ho rovnou zabiju, protože tadyhle z toho nebudu zase šejmovat. Cože, fireproof? Ale ne, proti poisonu. On cípne ty vole na mor teďko. Ještě jednu. Je tu, hej. Krásnej level 30. Máme kulatiny, dámy a páni. Super. Hej, epický prsten. Teda ne epický, ale vypadá to na rare. No možná vlastně to je epic. Tam jsou rare, epic a legendární jsou ty fialový. To furt pletu podle té barvy, ty kvality. Tenhle ten to už bude jenom zákusek, tyhle. Já mám takový nutkání, já ho chci taky zabít. Jo, to bylo rychlý. Tak, teď když je vyklizeno, tak se můžeme zase posunout někam dál. Tady je zrovna ten follower quest, jo? To je ono? Ne, to už tady čeká dlouhou dobu, o co jde? Jo, to jsou ty gulové. Já myslím, že on to zvládne i beze mě, ale tak můžeme se aspoň podívat, o co jde, jak to vypadá. You lot are about to learn why I don't fear death. Why I love it. Come here, ghoulies! Ha. On tady jako prokazuje, že je hodnej tím, že na sebe jako mrdne hromady ghoulů, jo, chápu. To je samozřejmě úplně v pohodě, ale já když mu tady přijdu na pomoc, tak se to furt bere jako, že to prošel, že jo? To jsou divný pravidla. Ty vole, tady, jo, to je lest, tohle je ten hlavní ghoul. To je ten, o kterým jsem akorát četl, ale neviděl jsem ho přímo. No, to by bylo, za to je nula zkušeností, ale přežil nám ten trial, čili ho máme. Tyhle, podívejte se na to, Gorgoroth, Cirith Ungol, Minas Morgul, všude questy. Prosím tě, už nelez ty vole na další gůly, jo? Díky. Tak, tohle je to sbírání věcí ze země rovnou. Tohle to zvyšuje domination speed, tohle je to consume C-čko. Dáme si, že nám to zvýší wrath. Čili budeme mít potom to, budeme mít... Jak vezmeme vlastně ten luk a začneme to tam kosit, tak by to mělo být rychlejší. Nebo teda častější spíš právě. To... Jak se to vybuduje, teď jsem nechal něco. Červený džemy a takhle, on to je docela dobrý sbíra. Že když to pak pospojíte dohromady, máte toho hodně, tak ty bonusy, ty procenta jsou celkem solidní. No, já myslím, že jsme to tady celkem dobře pročistili, takže já doběhnu k téhle věži. A tady je pak hnedka dějová linka, čili zjistíme, kde toto, kde jsme skončili s těma lidma z Minas Ithil. Tam by měl být teda ten černoch, plus samozřejmě ta ženština. Kapitán, ten už je mrtvej, který nás zradil, toho tam zajebal samotný Witch King. A to město padnulo, takže oni teďko... Co dělaj? Schovávaj si tady někde a jdou sabotáž, určitě. Tak, jestli skoky, ta ladnost té hry, to je parádička. Při tom pohybu, že můžete opravdu být rychlý, přeskakovat. Nejvíc kůle, když máte samozřejmě luk a šíp, zastavíte se v tom vzduchu a vystřílíte je tam hezky. To je krása. Tak, moment. Co to z ní vlastně padnulo? Ten prsten nějaký, že jo? 32, ten svůj sice můžu upgradenout, ale tady je ten level 32, ok? Je celkem jasný, který tady bude královat. A level 30 KP, no, to je dobrý. Tohle rozebereme. Máme 18 000 těch šedých sraček, čili kurva drát, tenhle ten meč byl lepší. No, což už. Tady mi ještě zbylo 25 goldů, protože čím víc těch beden naraz nakoupíte, tak tam pak dostáváte množstevní slevy a takovýhle hovna. Cokoliv, jenom abyste do toho dali ty prachy. Na tohle to jebeme samozřejmě. Já stejně nemám čas to sbírat a hlavně ten loot tam sice je hezký, ale stejně za chvíli ho zase přelevlíte. A mě nebaví jako tady pobíhat po mapě a sbírat každý collectible. Kdyby to byl třetí zaklínač, tak si dám záležet, jenže tam to rozhodně není dělaný takhle... Líně, kurva, já měl sebrat ty šípy. Chci říct kladiva další. Ale musí mi padnout nějaký luk a šíp, protože já na to kladivo moc nejsem. Má jako nějaký svoje výhody, ale hej, luk a šíp. S tím mi to jde prostě a jednoduše furt líp. Ještě máme jeden skill point, jo? Aha. Tady to máme, tady taky. Co je tohle? Jo, to je ten Brutalize, to stejně moc nepoužívám, bla bla bla, Wraith Chain, jo, to je ten Stealth Kill.
Jde to použít i na beasty. A první focus, jo, první nesežere žádný focus. No tak jo, to vezmem. Pak bych vzal ty mounty, ať potom můžu aspoň ukázat, jaký to je, když si kurva ochočíte draka. Protože to rozhodně chcete vidět, že jo. A haleme se. Černoch je zpátky. Survived. How did you find me? Oh, it was easy. I just followed the trail of dead orcs. The Nedrol. Did she escape Menesithel? We were ambushed. I lost her. Many of our brothers were captured. Some remain in hiding. Sauron's armies continue to hunt us. Nedrol is resourceful. But no one survives in Mordor for long. We have a way out. I just need to find her, and whoever's left. Then we must find them all. Some of our soldiers were sighted in this encampment. Tread lightly. We must be careful. Least our meat should be before it spoils. Zachraňování gondorských už zase, už tady bylo. Každopádně ta ženština, ta to asi přežila, protože jak padnulo to Minas Ithil, tak tam byl samozřejmě chaos a všechno. Tu bylo takhle 4 naraz, jo. To je slušný stealth upgrade. Tak, jedem, než sem doběhnou tyhle ty blbečci. Tak pojď. Mrtvej. To je hončo. On to kladivo jde taky docela dobře. Aspoň na tyhle ty slabší, tam prostě to trefíte do palice a máte vystaráno. Nezabije to toho gondorskýho? Ne, samozřejmě že ne. Ty jsou odolný vůči výbuchům. Ta hra tak není udělaná na to, aby mu to cokoliv ty vole způsobilo. Není zač, pane. Tak. Jdeme dále. Aha. Kurva! Tady je krapet víc ještě. Já to tady jenom extra rychle vymlátím. Nějakou řetězovou exekučku, to asi ani nebude potřeba. Jo, tady je hnedka vlevo další zase, tady jsou... Tady je ještě hromada grogu. Bych mohl celý zase odpálit. Kurva, seru na vás. Tak, vyřešený. Tu máme posledního. Dobrý. Tak, můj černý příteli, co je teďko z plánu? Musím zjistit, kde ona teda jako je, když jste se rozdělili při tom útěku z Minas Ithil. Musím zjistit, kde je náš silný ženský charakter, bez ní to nepůjde. To prakticky nemůžeme dohrát tu hru. Ale prej našel cestu, jak utíct z Mordoru, jenom je prostě musíme schromáždit. You cannot delay. When you find Idril, escape to the west. Have a second chance in life. I've already lived 2 lives. I was born somewhere near Umber. Herodrim. That is a long way from Minas Ithil. My order sent me to Gondor as a guarantee of peace. But the Herodrim had other enemies. I was to return, but by the time I was 10, we lost contact. I lived a good life in Minas Ithil. I was respected. I was happy. And then it fell. So now you commence your 3rd life. The only life that matters is the one with Idril. But we have to find her first. And that we will.
Orcs use our soldiers as bait. Those are the lucky ones. Have you managed to free many of your brothers? Not enough. Some weeks we lose as many as we rescue. To bylo easy peasy. Co on říkal, že jeho život nemá smysl bez té holčiny. Já to chápu dobře, ok, tak jo, takže na konci konec příběhu bude happy end, že tyhle si dva utečou černoch s tou ženštinou a budou žít spolu šťastně až do smrti. Což proč ne? Já tady jsem o to, abych zachránil ty gondorský chlapce. Tak. Teda ale tohle už bylo ve hlavní misi, zachraňuje tolik a tolik gondorských, tady to používají znova. To není moc cool. To by bylo cool, jako kdyby to byla nějaká vedlejší mise, ale ne jako součástí příběhu. To ten příběh celkově jako to. Ty hlavní mise po té herní stránce by byly docela dost slabý, kdyby k ním nebyly jako ty pěkný předrenderovaný filmečky, kterých jako to, kterých je vážně hodně v Shadow of War. To jako když si na YouTube najdete celý film Shadow of War, jako jenom ty filmečky, jak to má asi 3 hodiny, takže to je pěkný. To ne, že ne, ta produkční hodnota tam prostě je. Ale ty hlavní mise se dost často jako gameplayově vůbec nelišej od těch vedlejších. S tím, že vám teda do toho tady furt někdo kecá. Tak, ještě jeden poslední, přímo tady nahoře. A, on to tady hlídá i kapitán, level 31. Ale bude v pohodě. Co to? Ale ne, Lorma, ne. Lorm, to je moje oblíbený jméno. Byl Nemesis, kterýho jsem tady měl. Každopádně tohle to není přímo on, ale jmenuje se stejně. To nikdy nemůže být nic dobrýho. Čekat, není odolný proti šípům? Ne, vypadá to, že asi ne. Teda já nevím, jestli jsem ho vůbec trefil. Každopádně já mám ten Elven Rage, takže ho využijem, dokud můžem. Ta pojď. Ne, on čo, jen to do něj per. Už na zemi, rozstřílej ho, kůňa. No to teda poškození nebylo nic moc, no. Dělej, dej mu kurva. Dej mu exekučku. To máme nabitý, jako dvojitou ještě k tomu. To bude šlupka jako prase. To je on čo. Pořádně přes držku. Ještě podříznout. A teď. No ty vole, já bych nechtěl být na jeho místě. Ten tady dostává teď takovou bídu. To můžeme asi, no vlastně nemůžeme, on je 31. To je těsně nad mým levelem. Tož jsme doma. Tak, máme dokonce i nějakou novou zbroj, ale ještě tady chybí tenhle ten poslední. Gondorská rodinka. Počkat, tady ještě nějakej? Ha? Tady ještě má být finální jeden někde, jo? I'm in your deck. Captain Baronor. Karis. Are there any others? Idril. She's alive. We were on our way to the fighting pits. We were captured. She escaped. If I know Idril, that's where she's headed. She's alive? She's alive. Dead hope. We will find her. Tož paráda, náš silný ženský charakter je naživu. No není to bomba? Takže oni, jo jasně, Bloodsport. Oh, Bloodsport, takže přijde Jean-Claude Van Damme. Ukáže nám, jak se to jede. Porazí toho, jak se jmenoval. Tong Po? Ne, počkat, to bylo v Kickboxerovi. No což už. Každopádně dámy a pánové, hlavní dějová linka nám tady bude pokračovat netka vedle, kde Idril, jo jasně, Idril bude tady hozená do arény, takže jí půjdeme pomoct.
potom se shledá s Černochem a pomůžeme jim dostat se z Mordoru, jak to tak vypadá, ale asi to nebude tak jednoduchý. Každopádně děkuju moc za sledování, jako vždycky, doufám, že jste si užili tuhle epizodu. V popisku pod videem odkaz na herní obchod X-Zone, potom i na obchod, kde můžete mrknout na trika a mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe, a nechybí facebooková stránka pro všechny informace a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Díky moc, dámy a páni, zapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. No a nazdar!